Hele, tak já ti dám jedny housle, určitě, jo? Určitě, rád. Ukaž, jak vypadá anděl s houslema. Takhle. No, krásný, čověče, no. Hele, a teď jste viděli něco, co je takzvaný kouzlo jako nechtěnýho, ale to vám pak vysvětlím, jo? Už jste pochopili, že nesedím lépe v normálním studiu. Ano. A mě to došlo v okamžiku, když jsem se nahnul. Nic, dobrý, tak Jarda teď bude hrát a já mu to pak zase takovým kouzlem vrátím. Já ti teďko vrátím ty housle a s vámi se podívám, jak to vypadá, protože jsem si toho předtím nevšiml. Vypadáš báječně. Hele, to je jako výborný. Tak... Skoro andělsky, jo, tak jo, jako jo. Bych řekl, jo? Rozumíš, jo? Že jako je andělský charakter. Teď sedíme jako ve studiu, který za normální okolností vypadá jako takovej zelený blivajs. Jo, no. A oni do toho vymysleli právě jako tyhle věci, tak teď právě vidíte, co se tady, jak se s tím dá jako kouzlit a co se s tím dá všechno dělat. Tak tohle jsme si jako vlastně vymysleli, nebo kluci z X-Labu, kterým samozřejmě je velký dík, a budeme si různě vymýšlet, jak ještě to celé jako třeba jako vyhezčit a udělat líp a tak. Takže každý den pro vás připravíme nějaké překvapení.